já jsem Šatrán, vítejte zpět u Pokémon Emerald Randomized Nuzlocke Challenge, kde se právě nacházíme na 123. ulici. Posledně jsme tady vymlátili Mount Pyre, celý jeho obyvatele, všichni, co byli vevnitř, všichni, co si přišli pobrečet nad hrobem svého mrtvého Pokémona, nebo nějaký akvaťáky, který tady měli nějaký neblahý, něco špatného tady zkoušeli s orbama, že to jsme vymlátili. A na ty se ještě budeme muset podívat, protože mají něco nekalýho v plánu, že máme Magma Emblem, jsem ready, tam přijít hnedkon do jejich tajný základy, rozmlátit je s tím týmem. Ivern je teďkon v týmu, oh yeah. Tady ten Fred teďkon dostal, odposledně jsem měl možnost tady od jedné borky dostat týmko, to byl Giga Drain, k tomu máme teda týmku, který jsem měl už nějakou další dobu, Sludge Bomb. A k tomu má u sebe Poison Barb, takže ta Sludge Bomba je ještě silnější, takže myslím, že docela kvalitní náhrada Zaka, kterýho jsme tady měli předtím. A kromě toho mám tady taky Stun Spore, Sleep Powder, takže jednodušší chytání Pokémon teďkom bude se Sleep Powderem. A to znamená, že už nepotřebujeme na Aurelianě její Thunder Wave, takže jsem jí taky švihnul nový útok Thunderbolt. Tak. Tohle mě teda ještě přivádí k jedné další věci. Já jsem tady našel docela solidní věc, top tier rozhodně, Choice Band. Tohle je tak silná věc, tyjo, že ostatní věci, co mám teď na Pokémonech, tak jsou úplný jako low tiery proti tady tomu. Tady to je jedna z nejlepších věcí, co jsem vůbec zatím našel. Zvyšuje to damage o 50% u fyzických útoků, ale zalokuje vás to jenom do toho jednoho útoku. Až si úplně nejsem přesně jistý, na koho to švihne, protože to je docela riskantní strategie. A navíc tady mám hodně speciálních útočníků. A tady to je speciální útočník, tady to je fyzický, ale myslím, že Fireblast je speciální, takže jenom Mega Kick a Bite je fyzický. A tady ten Ferrer myslím, že asi je nejlepší kandidát zatím. Ten má Fly, má Dragon Claw, ty jsou fyzický. Ty druhý dva jsou speciální, ale pořád silný damage, takže když se do toho zalokuju, nebudu asi vůbec jako litovat. To máme tady toho Freyra. A ten je celý fyzický, ale zase u něj zalokovat se do jednoho útoku, jak je docela problematický, protože je to tank a spíš budu chtít Confuse Ray a potom Dig a občas Quick Attack, takže tomu to spíš dávat nebudu. Tady ten Freyr, to je další kandidát. Ten má všechny útoky fyzický, takže to je myslím, že je úplně nejlepší kandidát. Možná ten Dragon Breath není, když tak na tím přemýšlím. Nejsem si tím jistý v tady té generaci. Každopádně, asi nejlepší kandidát zatím vůbec ze všech, takže přemýšlím, že to švihneme na něj, protože toho tam většinou nebudu nechávat. To je jako ten Pokémon, který má velkou sílu, ale pokud na něj jde někdo, kdo na něj má výhodu, tak ho vyníme, takže to je docela jasný. A tady to je speciální útočník Blizzard Surf, to jsou asi jeho hlavní útoky. Takže myslím, že Katarina je úplně jasná. Oje. Takže to tady ještě nahodíme Choice Band. Dobrý, musím si pamatovat, že to na ní mám, protože je to dost důležitý. Tak, Shelbel bereme zpátky. A když už jsem v tom, tak rovnou letíme. Takže je potřeba teď vymlátit Team Magma. Něco mají zeluben. Tady kolujou nějaký zvěsti o ohnivém orbu, respektive Red Orb a Blue Orb, takže se jdeme kouknout tady. Já jsem naposledy viděl jejich Granta. Tak co mají za lubem? Oje, už se tady něco děje. Hoho. Začíná to reagovat na můj Magma Emblem. Tajná základna se otevřela. Oje, Magma Hideout. Pojďte si, frajeři. Máte tady nějaký Pokémony random, jen tak rozházený? Já si srandu, já nemám nejkom strength. Jo, ono to dává smysl taky, že jo. Zak je pryč, ten tady tahal všechny šutry a rozmlacoval. Myslím, že to nebude zase tak velký problém, protože to je docela silný útok, takže to můžeme dát taky někomu jinému. Kdo to chce? Skoro všichni to chtějí. Aurelian je to nebudu dávat, Katarině bych to asi nechtěl dávat, ale má tam místo, má tam rezervu. Ramus má, myslím, že nejlepší útoky vůbec ze všech, tady máme ten Mega Kick. Nad tím bych lehce popřemýšlel. Za 120, ale 75% trefa. Takže je to jako kdybych čtvrtinu útoků vůbec netrefil, že je to jako kdyby měli damage 0. Což znamená, že ze 120 zbyde jenom 90, tady to je za 80, pořád je to silnější. Ale má to jenom 5 nabití, ok, já to vyhodím.
Když tak to můžeme smáznout a naučit a tam něco jiného. Myslím, že to bude v pohodě. Mám radši ty 100% trefy. Kdybych našel Ice Beam upřímně, tak ho vidím i za Blizzard. Takhle nějak, to je se mnou. Že je lepší podle mě trefovat Pokémony, než jednou za čas udělat o trochu větší damage, tak. A tady to je Pokémon, kterýho si můžeme chytit za tady tu jeskyni. Magma Hideout. Myslím, že na to můžeme rovnou ukázat si tady toho Ferreira Sleep Powder. Je v pohodě. S ním vůbec nezamávalo. Dobrý. Řekl mi, že to je všechno, co je potřeba udělat. Že já mám ještě k tomu kombo s ultrabalama. To by mělo snad stačit. To je jako kdybych měl 4-násobnou výhodu, to je skoro quickball v prvním kole a Vingulu zase tak těžké. Jo, tohle stačí. Jak po másle. Vodní a lítací Pokémon. A je to holka. Ale může být jedině a Nivea. Jenom to tam naklapeme. A přesně ono. OK, všichni to dopočítače. Já vím, že to není ledový Pokémon, ale vodní, lítací. To je to nejbližší, co k tomu můžeme dostat. A myslím, že Articuno, pokud ho chytím, tak jako bude hodně brečet, že nemá tady to jméno. Každopádně tady nehodím Max Repel. Jsem našel jako random věc taky. Kromě toho mám nějaký super repel a tady už nepotřebuji nikoho potkat. A já bych to viděl, že jdeme rozmlátit úplně všechny. Jo, jo. High speed mode activate. Tak jo, jsme tady. Podle všech zvěstí, tady ty frajeři mají tady v plánu něco dělat s legendárním Pokémonem. Groudonem. A Maxim už je tady na to nastartovaný, připravený, má modrý orb v ruce a už to zkouší. Jde ho probudit. Protože modrá barva určitě dráždí červenou barvu. A Groudon je z toho úplně toho uvětržení. Potřebuje z toho čerstvý vzduch. A jde pryč. Tak, a Maxi vůbec netuší, já bych ti řekl, kámo, máš špatný orb, ale ono je to tak očividný, jako že není potřeba to ani říkat. A sakra, teď jsem ho naštval. A z toho jdeme rovnou na velkolepý zápas. Lídr Maxi by chtěl souboj. Hází tam Dratini jako prvního Pokémona.
Celá kvalitka má typovou výhodu, já bych rovnou vyníl. Předpokládáme, že má Twister, Dragon Rage, Thunder Wave a Warp. Ne Warp, ale Wrap. Takže se budeme snažit vyhnout stranic útokům, když měl železného Pokémona, by to bylo úplně luxusní. Myslím, že asi Katarina za chvíli pojede z tady toho týmu pryč. Ale teďkon dáme Aureliana. Na 100% je rychlejší, mají stejný level, on je vyvinutý, takže tam není co řešit. Jo, ještě Slam má, ok, tak nic. Jeden Dragon Claw a čau. První Pokémon dole, tady to bylo celkem easy. Uvidíme, jestli to tak bude pokračovat i dál, bude to celkem procházka růžovou zahradou. Co máš, Borče? Jenom XP pro mě? Co máš? Lickitung. Hoď to sem. Jako chápu, že některý holky tady toho Borce mají rádi, ale... dáme Dragon Claw a pošleme ho zase tam, odkud přišel. Wow, anebo ne. Kanon se nezdá, ok. Ještě tam nahazuje Super Potion. Takže by mu to jak extra pomohlo, protože to ani nedohealovalo ten damage, co jsem udělal s Dragonitem. Takže ten damage tam pošleme ještě jednou, on to zkusí ještě jednou za další Super Potion. Mě zajímalo, kolik jich má, ale i tak mu to jak extra moc nepomáhá, spíš ho to přibližuje k smrti, když tak na to koukám. No a rušně věř, žlutý zóň a tohle, jestli ho dorazí, jak ty super poušny byla chyba. OK, ty super poušny byla velká chyba. Tak, s tím se dostáváme k Parasektoid, to taky se můžeš vidět, kámo, já si žádnýho Parasektoid nebojím. Co má tohle, maximálně nějaký Fire Blast v obličeji, přesně tak. Staň tím by to mělo být vyřešený. Ne, ono, velká chyba, kámo. Jsi velitel magma týmu a máš hmyzího Pokémona. To je ta chyba. Tak jo, tady toho Borce máme. Jeho Groudon mu zdrhnul, myslím, že jsme mu dostatečně dobře zkazali všechny plány. Tak, ten je pryč. Ale, kromě tady toho frajera, tak ještě máme v plánu zkazit ještě jednomu frajerovi jeho plány. A to je Archie. Že tým Aqua taky mají něco v plánu, takže se, nejsou tady nějaký pokebaly, nope. Že se teda podíváme ještě k jejich základně. Tak jo, jsme zpátky v Lelikov City, kde tady je hromada akvaťáků jen tak na ulicích. Myslím, že to je jasný indikátor toho, že tady frajeři mají skrytou základnu, která není ani zas tak skrytá, jako spíš, že za vodou. Takže tam naběhneme. To je ono, Aqua Hideout. A zjistíme, že tady boss není. Boss tady není? Kam asi šel? Ok, já ho jdu najít, hoši. Žádný strach, já ho jdu najít. Hned jsem zpátky. Tak, když není v tom prvním městě s vodou, tak bude v tom druhém městě s vodou. To je ono. Čau, Borče, neviděl jsi náhodou tady Archieho. Ideálně s nějakou ponorkou a s nějakým masatým frajerem, který je jako jeho podřízený. A potom dobře vypadající z Ryska. Myslím, že to je celý jejich tým. Vyklop to kam. Ha, nikdo nic neví? Cože? A ten frajer ví, že jsou tady, ok. Hej, vidím vás! Teď už mi neutečete. A jsou pryč, sakra. Ok, hoši, ok. Zpátky k jejich základě. OK. Vypadá to, že frajer už je doma. Myslím, že můžeme nahodit druhý speed mode. Activate. Ohohoho, Master Ball. Hoši. Šopněte do batohu a jdeme dál. Tak jeden hard scale do batohu, jeden secret ash, který nemůžu použít do batohu. A teď Pokémon za tady tu skrytou základnu je Parasect. Dobrá, Master Ballem ho, že jo, nedělám si srandu. Myslím, že ho dokonce už mám chycenýho, proto má tu značku Pokéballu v tom levém dolním rohu u svého jména. Že ho můžeme one shotnout.
Jenom tak čestně pro srandu se ještě podívám na toho druhého frajera. Kdyby náhodou to někoho zajímalo, co to je. Tady to je Arcanine. Master Malnem ho, nedělám si srandu. To už je druhý pokémon za tady tu oblast. Myslím, že pořád zůstaneme u toho pravidla, že ho nemůžu chytit, takže... Před ním zdrhneme, necháme ho tady. Ale byl by to jen docela kvalitní pokémon. Myslím, že možná ani by se do týmy nedostal popravdě, protože tam je... Ohnivá legendárka. To prostě nepotahá. OK. A jedeme dál. Tak jo. A jsme na konci. Hehehe. Váš vůdce už tady má nějaký plány a už má ponořenou ponorku. Ty seš poslední překážka mezi mnou a jim? Jdeme ho rozsekat. Aqua Admin Matt. Bych chtěl zápas. A začíná s velkým Tonym. Musí se nechat. Co dobrý začátek, kámo. To se musí uznat. Koho tam švihnem? Ideálně bych chtěl nějaký kamenný útok. Ne, ideálně bych chtěl elektrický, ale... Aurelian je slabý na led, takže ho tam šihat nebudu. Takže potom druhá možnost bojový útok, to nikdo nemá. Co my jsme ho zmátli? OK, to by mohlo zabrat. Dejme tomu, že bude teď dělat něco jako surf. Ukaž to. Hail, dobrá. Počasí je ve hře. Čeho se bojím, tak je Ice Ball, že začne rozjíždět a potom to zesílí během několika kol a už to nezastaví. Že ho zkusíme zmásat, třeba trefí sám sebe a nic takového se nestane. Dobrá. Confusion Ray, boom. To je ono. Kdyby čistou náhodou měl Sheer Cold, což je insta kill, tak Kratos má vyšší level, takže to by ho měl taky chránit lehce. Dobrý. Tak, teď do něj jdeme dělat rány. Vlastně ten heal nic nedělá, protože leftovery to hnedko negativou. To se ani nemusíme zastavovat. Faint attack do něj, boom. Co ty na to, kámo? Slabý? A co máš ty, co máš ty? Haha, ty jsi nějaký náš damage. Borec pracuje pro mě, ty. Je to úplně jasný. Si říká, kámo, ty jsi ten budec, co měl malýho Tonyho. Co má jeho potomky? Sejuan je v počítači. Víš co, já se budu mlátit sám. My nemusíme tady mít nějakou špatnou krev mezi sebou. Není potřeba, není potřeba. OK, sice tady ten souboj bude extra dlouhý, ale není potřeba. OK, víš co, rychlo mod pro tebe, kámo. OK, Confusion Rain znova, on je pořád zmatený, dávám Barislam. OK, tady to healu je docela... Fajn, heal je pryč teďkom, přichází nový heal od něj, heal dává damage. Leftovery to pořád healu, faint attack, znovu boom. Jeho zmatení je pryč a dostává paralýzu a jeho synchro abilita zkrátu se to posílá rovnou na Valerina. Dáme si Confusion Rain, nedáme si Confusion Rain, dáme si heal, dáme si damage, ok, 80 životů, to myslím, že je ještě pořád dobrý. Tady je zmatený, boom, bouchne se sám sebe, jop, pracuje pro nás, je to úplně jasný. Další životy, další damage, další attack a s tím by to mohlo být celkem jasně doma. A s tím je to celkem jasně doba. Velký to nepotahaný, dobrý. Tak, Kratos dostává 38. level. A přichází Gardevoir. Jako já vím, že Gardevoir se dokáže naučit přes tý M-ko Grass, Energy Ball, travní útok. Ale v tajtý verzi si to nikdo neučí, takže má jenom psychický útoky, co zkoušíš? Imprison, nemůžu používat útoky, co má on. Kratos nic takovýho nemá, že to nezabralo. A ještě se pohníle. Dobrá, tak ještě jednou. Call Mind.
A myslím, že na speciálním, tak speciální obrana to roste. Dobrý, nic neovlivňuje Faint Attack. Tady to je pořád solidní damage, je to super efektivní, na 3 rány pojede dolů. Zatím jsem viděl jenom 2 její útoky a myslím, že se nemám čeho bát. Jestli má nějaký psychický útoky, jak to nedokáže použít, tady to nefunguje. To zkouší, ale nefunguje to, boom, tady damage. Jo, další třetina dole, ještě jedna třetina zbývá, healování už zkoušel na toho druhého Pokémona, že myslím, že už nic takového nemá. A tady to zase zkouší, což mě teda utvrdí v tom, že má něco jako Psychic, Confusion, Future Sight a to by nezabralo. GG! Tak, admin met je hotový a teď jdeme na Archieho. Ty jsi tady jenom zahrával, aby boss mohl zdrhnout. Kámo, za to tě skopnu do té vody. Sleduj, sleduj. Bum, bum, bum! Ne, ok, tak ne. Je moc svalnatý na to, abych ho tam dokázal skopnout. Dobrý. Každopádně s tím teda a jejich oba týmy teď jsou vymlácený. Aqua Hideout a Magma Hideout teď jsou vyřešený. Takže se od tady toho teda nemáme čeho obávat. A s tím teda opouštíme tady tu jeskyni. A velmi teď jejich sezóna už skončila, že já se teď můžu vydat tady napravo a podívat se na široký oceány a co mě tam potká. Každopádně na to se až podíváme v příští epizodě, pro tady to by to bylo všechno, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár!